Tak víte, u druhého dílu, jak tam dostat jméno a vlaječku. Takže si otevřete ten soubor ClearDDS. Tohle to odškrtnete zase, dáte OK. Tak, takhle se vám to načte. Teď já jsem si ještě otevřel tady vlaječku. Soubor, otevřít, čer vlajka. To jsem si stáhnul z netu normálně. Tak a teď, protože mi to nejde tady přesunout, když nahrávám, tak jsem si to připravil. Takhle byste tu vlajku vzali, přesunuli to na ten soubor, ono by se vám to předsvaklo a posunulo tady a hodili byste jí to takhle do obrazu. Ale mně to teď nejde, tak jsem si to připravil. Takže tohle můžu dát pryč a já už mám tady takhle hozenou doprostřed tu vlaječku. Tak a teď můžeme pokračovat. Tu vlaječku pravým tlačítkem dáte nástroje, nástroje transformace, škálovat. Zmenšíte. Tak. Takže zmenšíte, dáte si tady výběr, posunete si tady na to okno třeba, přiblížíte lupou. Levý tlačítko všechno. Zase výběr. Tady nahoře, přesun. Tak, teď mám tu vlaječku, ještě ji trochu zmenšíme. Set nástroje, transformace, škálovat. Tak asi takhle. Enter OK, můžete takhle třeba. Tak zase dáme. Přesun, výběr. Tak máme tu vlaječku. Dáme ještě potřebujeme jednu, takže si dáme pravý tlačítko na tu vlaječku, vrstva, duplikovat vrstvu. Cvak. Tak teď tu máme druhou, když to vememe, tak tam máme dvě. Tuhle si dáme nahoru a otočíme pravý tlačítko, nástroje, nástroje transformace. Točit. No, to mám to teď, no. Se posunout. Točíme. Potřebujete? Tak, a třeba Enter, zůstane vám to tam. Zase dáte výběr. Tady si dáme tu druhou vlaječku. Pravo dole, levým tlačítkem, tak. Taky pravý, nástroje, transformace, otočit, takhle ji otočíme, enter. Zase výběr, můžeme ještě posunout trochu. Tak, to máme dvě vlaječky. Teď se vrátíme zpátky na ten soubor, takže mačknete si levým na celý obrázek, tadyhle dole. A teď, tadyhle jsou texty, takže dáme text. Já jsem si už nastavil velikost 30 a toho mám bold třeba. Ještě je dobrý si dát třeba ty bílý. Takže dáme kapátko, tady na vlajce si vezmeme. Vybereme si tu bílou, aby jsme měli bílý text. Tak, teď dáme ten text, velikost 30, tam mám bold, nebo co se vám líbí. Mačku někam sem a píšeme velkýma, tu druhou většinou malýma, a jak chcete. Tak, enter, enter ne, to by nám udělal mezeru, takže se jenom vrátíme tady. Výběr, takže máme dva texty, jeden, zase okopírujeme pravým tlačítkem na ten text, vrstva, duplikovat, šup, a už tam máme druhý a můžeme si ho, se povedlo, jsem chytil za něco jiného. Tak, takhle. Tak, pravým tlačítkem, nástroje, nástroj transformace, otočit. Takhle se
stlačíme, aby se to tam vlezlo, tak enter, tady dáme zase výběr takhle, takhle to nějak posuneme, to, tak teď si vybereme ten druhý tady dole text, tak, taky ho dáme jako prostřed pravý, nástroje zase, transformace, otočit. Otočíme, enter, zase tady výběr, posunu, tak takhle nějak. Tak a to je prakticky všechno, teď dáme lupu, ctrl, minus, minus, minus. Tady dáme vybrat ten celkový obrázek hlavním tlačítkem. Teď to máme připravený. Kdyby se něco nepovedlo, tak si to uložte v tom XCF souboru. Takhle dáme třeba jméno. Tak. Tak a teď, aby se nám udělaly ty soubory, takže tady mačkneme pravým tlačítkem na ten obrázek, nejdřív levým, aby jsme byli ve výběru, levým a pravý tlačítko a tady sloučit viditelné vrstvy. Sloučit viditelné vrstvy a necháme tam to první, to expanded a necessary nebo co to je. Takhle jak to je, to necháme sloučit. Tak a teď dáme rovnou exportovat. A dáme DDS, external, jméno. OK, enter, nebo tam OK dole, já to mám menší rozlišení, tak to tu nemám vidět teď. Tak, DirectX 3 zase, DXT3, export. Hotovo. Tohle ten soubor si můžeme nechat, jak je, kdyby se to nepovedlo. Zahodit změny, takhle. Tak, tady už máme ten dělanej, mělo by tam být to jméno někde. Nějak to tam je, ta maska se udělá sama. Takže zase překopírujeme. Přepsat. A vyzkoušíme, jak to bude vypadat. Takže. Víte, že už to má to je správně a máte hotovo. No a to asi tak všechno. Omlouvám se za spojený zvuk, teda obraz spíš proti zvuku, protože nevím, jak to jinak udělat, ono se mi to zpožívá pořád. Tak díky za pozornost a čau příště za něčeho.